Dobrý den, já vás vítám na dnešních novinkách, které jsou vlastně posledními novinkami z té vlastně série, která byla určená pro release 2024R2. Tyto novinky se budou týkat systémů, optimalizace a misí. Já než začnu s jednotlivými novinkami, co vlastně obsahují, tak v krátkosti představím jednotlivé oblasti, o kterých budu mluvit. První oblast se týká optimalizace, konkrétně s programem ANSYS. Ten OptiSlang vlastně umí nejenom optimalizovat nějaké modely, ale on umí optimalizovat vlastně třeba i nějaké složitější řetězce. Takže například, když máte třeba model motoru v Maxwellu, tak ho můžete optimalizovat třeba jeho parametry, ale kdybyste třeba chtěli spočítat teploty na tom motoru, tak to už Maxwell neumí, tak můžete třeba vzít ty nějaké ztrátové výkony z toho Maxwellu, přenést je do jiného programu, jako je třeba Fluent nebo Mechanical, tam spočítat teploty a můžete třeba optimalizovat i teploty. Takže můžete sestavovat takovéto řetězce. Takže vlastně to je jedno z použití toho OptiSlangu, když máte třeba několik navazujících simulací, že nemusíte dělat ručně, ale můžete v OptiSlangu propojit do jednoho řetězce. Dalším krokem, který můžete v OptiSlangu udělat, je provést sensitivity analýzu toho simulačního řetězce. Ta sensitivity analýza nebo její výstupy jsou dva, nebo tři vlastně výstupy. Prvním je to, že vám ukáže, jak vlastně se ten model chová, jaké tam jsou závislosti v tom modelu. A druhý výstup je vlastně metamodel, který můžete použít pro optimalizaci. Ten metamodel také můžete použít pro vygenerování FMU, které můžete například použít jako základ nějakého digitálního dvojčete. Ta samotná optimalizace má dvě varianty, buď to nepřímá, která je založená na tom metamodelu. Ta má výhodu v tom, že je rychlá. Metamodel je vlastně analytický popis toho řetězce, že je to rychlé, nebo můžete využít i přímou optimalizaci, kdy vlastně se simuluje ten samotný řetězec. To samozřejmě, tady ta optimalizace je potom časově náročnější. Tak, to je první oblast. Druhá oblast, už jsem trošku naznačil, je oblast digitálních dvojčat. Tady se budu bavit o programech ANSYS Twin Builder, ANSYS Twin AI a ROM Builder. Twin Builder vlastně umožňuje sestavit digitální dvojče z různých komponent, jednak to jsou nějaké vestavěné knihovny v Twin Builderu, můžou to být ty zmiňované FMU modely, buď to z OptiSlangu nebo z jiných zdrojů, je podporovaná modelika, PSPICE a redukované modely, to jsou vlastně modely, které vznikly s zjednodušením vlastně složitějších modelů z různých programů ANSYS. Tak to vlastně sestavené digitální dvojče můžete použít pro řadu aplikací, můžete ho například použít pro nějaké ladění, testování. Ještě předtím, než to začnete testovat na reálném zařízení, ale vy to digitální dvojče můžete i vyexportovat a použít ho nebo ho nasadit na nějaký průmyslový internet věcí nebo na nějaký řídící počítač toho zařízení a vlastně ho propojit s tím fyzickým zařízením a použít takovéto digitální dvojče například pro účely prediktivní údržby a podobně. Tak. Další oblast, o které budu mluvit, je funkční a kybernetická bezpečnost. Tady se bavíme o programu ANSYS Medini. ANSYS Medini podporuje řadu průmyslových norem, je to ISO 26262, IEC 61508, jsou normy pro funkční bezpečnost, pro kybernetickou bezpečnost je to norma ISO 21434. Vlastně výhoda Medini je to, že všechny ty analýzy, které jsou vyžadovány těmi jednotlivými normami, jsou implementovány nebo integrovány do jednoho prostředí a vlastně usnadňuje to práci vlastně na těch analýzách a
minimalizuje to možnost vzniku nějaké chyby nebo nějakého přehlédnutí. Vlastně výstupem nebo jedním z výstupů Mediny jsou třeba requirementy, a když chcete vyvíjet nějaký software na základě těchto requirementů, nebo dalším vývojovým článkem může být tady program ANSYS Skate. To je vlastně balík programů, který je určený pro kompletní vývoj, ladění a testování safety critical embedded softwaru. A vlastně requirementy z Mediny můžete tady vlastně přenést do programu Skate Architect, tam si nadefinovat architekturu toho vlastně finálního softwaru a potom přejít k vývoji toho samotného softwaru. Ten software se tady vyvíjí graficky, to znamená, že si vytváří ten grafický model toho výsledného kódu. Můžete si tady sestavit různé stavové automaty, logické funkce. Ty můžete otestovat, od nejdřív teda odladit, pak otestovat a vygenerovat z nich kód v jazyce C nebo ADA. A výhoda toho generátoru kódu, který je součástí Skateu, je to, že on zaručuje, že vygenerovaný kód a ten model se chovají stejně, takže testy, které jste provedli na tom modelu, už nemusíte opakovat vlastně na tom kódu, který se vygeneroval. To je jedna možnost. Druhá možnost je, nebo druhá oblast, kterou Skate podporuje, je vývoj grafiky, displejů. Velice často se to používá v letadlech, takže vlastně vy si tady vytvoříte model toho displeje, nebo ten grafiky, vlastně nadefinujete si ten vzhled a potom z toho opět vygenerujete kód jazyka C. Jinak tady ty kódy nebo tady ty modely lze použít tady vlastně nebo přenést do Twin Builderu a třeba je použít pro simulace a ověření toho, jak se bude chovat třeba nějaké složitější zařízení. Které se budou dneska věnovat, jsou mise prostě pomocí vlastně programů nebo skupiny programů pro Digital Mission Engineering. Vlastně tady ty mise umožňují simulovat vlastně rozsáhlá prostředí a využívá se to například při simulaci letu letadel nebo pohybu družic po oběžné dráze. Tak. Teď přejdu k jednotlivým novinkám. První novinky se týkají optimalizace a programu OptiSlang. Tady ty novinky jsou, nebo tady jsou vlastně zvýrazněny tři nejdůležitější novinky, nebo tři nejdůležitější skupiny novinek v programu ANSYS OptiSlang. První se týká multifyziky. Byly tady vlastně upraveny konektory nebo programy nebo napojení na programy, které lze, nebo ze kterých lze sestavit ten simulační řetězec. Bylo tady vylepšeno user interface a asi jedna z těch hlavních novinek je tady jsou nové možnosti generování webové aplikace. Jak už jsem tady naznačil, tady vlastně byly rozšířeny možnosti napojení dalších programů. Jedná se hlavně o program ANSYS Fluent. Vlastně v předchozí verzi byla představena jakýsi základ na propojení mezi OptiSlangem a Fluentem. Mělo to nějaké omezené použití. Teď to bylo plně zaintegrováno, takže můžete vlastně provést tu sensitivity analýzu nebo i tu optimalizaci přímo z prostředí Fluentu, aniž byste museli přecházet do OptiSlangu. A vlastně jenom jediné, co tomu potřebujete, je licence OptiSlangu Premium nebo Enterprise, samozřejmě licence potom toho Fluentu samotného. Ještě tady je poslední skupina novinek, které se zmíním jenom v krátkosti. Je to OptiSlang studentská verze OptiSlangu. Vlastně má stejné vlastnosti jako ta plná verze, ale je to omezeno čistě na akademické prostředí. Kdybyste o tom chtěli vědět nějaké další informace nebo si to vyzkoušet, můžete. Vlastně ty informace najdete tady na stránkách ANSYSu. Tak, teď přejdu na jednotlivé novinky, se na ně podíváme detailněji. Začnu tady s webovou aplikací. Jenom v krátkosti představím, co to ta webová aplikace je a k čemu je určená.
Takže základem je tady nějaký simulační řetězec, který se skládá třeba z několika programů nebo z jednoho, to je jedno. Ale podstatné je to, že tento řetězec se počítá nějakou dobu, která nemusí být zrovna krátká, ale tady ten řetězec samozřejmě můžeme použít pro sensitivity analýzu, z níž získáme metamodel, který se na druhou stranu proti tomu modelu počítá velice rychle. A my ten metamodel můžeme použít vlastně ve webové aplikaci. To znamená, OptiSlang vezme ten metamodel, obalí ho nějakým GUI a vy si tady potom můžete ho vyexportovat jako webovou aplikaci, tady jsou potom nějaké popisky, můžete si tady nastavovat vstupní proměnné a ono to potom počítá výstupní proměnné, výstupní hodnoty. Doteď tady to fungovalo tak, že jste si mohli udělat čistě webovou aplikaci, to znamená, vygenerovali jste si soubor, spustili jste si ručně vlastně ten server, na kterém to běželo, v prohlížeči jste si otevřeli vlastně stránku a nahráli tam ten soubor s tím, který jste si předtím vygenerovali a fungovalo to, jak jsem vlastně to doteďka popisoval. Teď nově je možné vygenerovat standalone aplikaci, kterou si třeba umístíte na plochu, na která na ní kliknete a ono se to celé načte a můžete s tím pracovat. Je to vlastně takové pohodlnější, je s tím vlastně pohodlnější práce, hlavně při tom spouštění. To je vlastně jedna možnost té webové aplikace. Druhá možnost, to je zase rozšíření nebo rozšířené použití té webové aplikace, které se týká napojení do programu ANSYS Minerva. ANSYS Minerva je nástroj pro vlastně správu simulací. Takže když máte zase ten simulační řetězec, tak si z něho můžete vygenerovat aplikaci, která bude spustitelná právě v programu ANSYS Minerva, to znamená, nadefinujete si nějaké vstupní proměnné, jejich rozsahy, nadefinujete si, co jsou vlastně výstupy a potom v té Minervě se vám zobrazí ta samotná aplikace a velice rychle začne počítat jednotlivé výstupy. Tak. Další novinka, teda ono to není úplně novinka, to je vlastně novinka, která byla představená ve verzi 23R2, ta webová aplikace nemusí mít na výstupu jenom čistě číslo nebo několik čísel, ale můžou to být i různé grafy nebo nějaké obrázky, které to vygeneruje. Vlastně v té předchozí verzi byla představena možnost toho, že si tady to okno můžete zaimplementovat do nějakých dalších programů. A v této verzi právě došlo k tomu, že to okno bylo zaintegrováno do Minervy. Takže takový příklad, jak to může vypadat. Takže máte tady ty jednotlivé grafy, máte spočítané různé verze, různé varianty toho modelu a pak si tam můžete jednoduše překlikávat a vidíte vlastně vizuální výsledky. Výhoda je v tom, že to vlastně nepotřebuje žádný postprocesingový server nebo solver. Všechno je integrované vlastně v tom vyexportovaném souboru. Tak, teď se podíváme na možnosti propojení OptiSlangu a dalších programů. Jak jsem říkal, jedná se hlavně o program ANSYS Fluent. V předchozí verzi, to znamená 2024R1, byly představeny možnosti, nebo byl proveden první krok integrace mezi OptiSlangem a Fluentem. Mohli jste vlastně v tom Fluentu si vlastně nadefinovat design of experiments, to znamená nastavit si vlastně vstupní proměnné, jejich rozsahy a vygenerovat nějaké kombinace, které se budou simulovat. To generování těch kombinací bylo řízeno OptiSlangem, ale potom ten samotný výpočet už byl řízen Fluentem.
Dále jste mohli, když už jste měli výpočet, to znáte výsledky k dispozici, mohli jste si je vyexportovat do OptiSlangu a zobrazit si ty výsledky vizuálně. A nebo tam bylo ještě k dispozici tlačítko Go to OptiSlang, to znamená, že vám to tady vlastně vygenerovalo not toho vlastně v OptiSlangu. Všechno bylo nastaveno, připraveno, všechny ty nastavení se převzaly z toho Fluentu a tady jste potom třeba mohli provádět senzitivity analýzu nebo tu optimalizaci. Nově tady vlastně do Fluentu bylo přidána možnost tu senzitivity analýzu nebo tu optimalizaci provádět přímo v prostředí Fluentu. To znamená, je tady vlastně nové okno, kde si vyberete variantu AMOP, to je vlastně Adaptive Metamodel of Optional Prognosis, to je vlastně ta senzitivity analýza, jejíž výsledkem je ten metamodel. Tady si nastavíte parametry, nastavíte si požadovanou schodu vlastně toho metamodelu s tím modelem. A je to vlastně ekvivalent toho, jako kdybyste v OptiSlangu sem přidali vlastně not Fluentu do toho solveru AMOPu. Když máte vlastně hotovou tu sensitivity analýzu, můžete přejít na optimalizaci, to je tady one click optimization. One click znamená, že vlastně ten OptiSlang určí nejvhodnější optimalizační metodu sám na základě toho, jak mu začnou chodit data, takže nemusíte vědět, která metoda je pro co nejvhodnější, OptiSlang si to určí sám. A tady potom si ještě můžete zaškrtnout, jestli se ta optimalizace provede na tom metamodelu, to znamená rychlá optimalizace, nebo jestli se bude simulovat při každém tom roku, při tom každém optimalizačním roku, tady si se bude simulovat vlastně ten fluentní model. To znamená, to bude zase o něco delší. Jinak je to ekvivalent toho, jako kdybyste do OptiSlangu přidali tady vlastně blok fluentů do OneClick Optimization solveru. Další novinka se tady týká Distributed Compute Services. OptiSlang už to od této verze nebude podporovat. Kdybyste to chtěli používat, musíte použít předchozí verzi OptiSlangu. Nově místo toho přibyl do OptiSlangu HPS Node, je to teda zatím beta verze. Ten Node vlastně vypadá takto, když ho sem přidáte, přihlásíte se do toho rozhraní HPS, vyberete si model a pak se s tím dál pracuje jako s klasickým nodem v OptiSlangu, to znamená, nastavíte si, co jsou vstupy, co jsou výstupy, můžete simulovat, zobrazovat výsledky. Všechny tady ty možnosti tady fungují. A teď přejdu na jednotlivé algoritmy, nebo co tady bylo vylepšeno. Ono to není tak úplně vylepšení, ono je to spíš jenom přeskládání jednotlivých kategorií, které jsou k dispozici v OptiSlangu. Máte tady vlastně menu, kde jsou jednak algoritmy, basic systems nebo ediny. Uvnitř těch algoritmů je to zase rozděleno na optimalizaci, reliability, sampling. A je tady ještě čtvrtá skupina, to je ten AMOP. To je, že se vlastně nemohli v ANSYSu dohodnout, jestli AMOP patří pod sampling nebo pod optimalizaci, tak to se měli takhle zvlášť. Jinak pořád tady funguje to search for, takže si ty jednotlivé prvky, které chcete zaimplementovat do toho vašeho řetězce, můžete tady najít přes ten search for. Další novinka se týká vlastně té optimalizace a vlastně nastavení počátečních podmínek té optimalizace. Vlastně vy si tady můžete nově zaškrtnout, nebo ono to šlo i předtím, ale teď je to vylepšené, můžete si tady zaškrtnout use start design only, to znamená, že on při té optimalizaci použije jenom ty elementy, které jste si nadefinovali jako počáteční, buď je můžete nastavit ručně, nebo je můžete naimportovat z nějakého souboru.
Další novinka, opět to souvisí s těmi počátečními body. Tentokrát, když už máte tu optimalizaci, tak vy můžete převzít již spočítané body, například ze sensitivity analýzy nebo z jiné optimalizace. Výhodou je to, že ty body se už nemusí znovu počítat, jenom se vlastně převezmou. A případně se dopočítají další body, které třeba tam chybí, nebo které by bylo vhodné tam dopočítat. Všechno z oblasti optimalizace a teď přejdu na oblast digitálních dvojčat. Ještě než přejdu na jednotlivé novinky, tak je tady věc, která, nebo oblast, která se nazývá Twin AI. Pokud jste byli na předchozích novinkách, tak víte, že jsem tady často mluvil o programu Twin Deployer, který vlastně umožňoval vyexportovat digitální dvojče na nějak vlastně ven z Twin Builderu a použít ho například v nějakém řídícím počítači nebo na nějakém cloudu pro třeba tu prediktivní údržbu. Nově to bylo nahrazeno vlastně tady tím nástrojem, který se jmenuje Twin AI. On je částečně založený na myšlence hybridního digitálního dvojčete. Hybridní digitální dvojče vlastně kombinuje model, který je založený na nějakých fyzikálních vlastnostech s naměřenými daty. Funguje to tak, že když potřebujete simulovat digitální dvojče v reálném čase, tak není možné, aby to byl nějaký ten složitý model z nějakého programu, jako je třeba Fluent nebo Maxwell, ale ten model musí být zjednodušený. Tím, jak se zjednoduší, tak se zanedbají některé jevy a ten model samozřejmě bude méně přesný. On si zuvádí, že takovýto model může mít přesnost třeba s měřením nějakých 90%. A hybridní digitální dvojče umí tady ten model, méně přesný model, zkombinovat s naměřenými daty pomocí nějakého machine learningu, je schopen identifikovat, v jakých oblastech vlastně se ten model rozchází oproti měření a navrhnout nějaký kompenzační algoritmus, který vlastně ty nemodelované nebo zanedbané jevy domodeluje. Takovéto hybridní digitální dvojče může mít schodu s měřením třeba 98%, uvedený příklad. Jenom pro porovnání je tady ještě uvedeno digitální dvojče založené na machine learningu, kde tady Anci zuvádí, že může dosahovat nějakých 80%. Takže takhle vlastně můžete získat pomocí hybridního digitálního dvojče, to je přesné digitální dvojče, které je, ale zároveň není výpočetně náročné. A vlastně ten Twin AI je založený na této myšlence, že se vlastně exportuje digitální dvojče, které je vlastně takhle vylepšené, vlastně, je to vlastně ta kombinace modelů a vlastně naměřených dat. Tak, teď přejdu na jednotlivé novinky. První skupina novinek se týká toho nástroje Twin AI. Vlastně je tady novinka, nebo já za chvíli řeknu detailněji ty novinky. Budeme se tady bavit o integraci toho nástroje Twin AI do prostředí ANSYSu, o vylepšení v oblasti té hybridní analytiky a vylepšená práce s FMU. Druhá skupina novinek se týká automatizace, urychlení a zpřesnění redukovaných modelů. Se první novinka se tady týká napojení redukovaných modelů do prostředí Twin AI. Vlastně vylepšení inicializace dynamického redukovaného modelu a vylepšení redukovaného modelu v prostředí Ansys Mechanical. Poslední skupina novinek se týká vylepšení solverů, modelů a knihoven. Byla tady vlastně vylepšena podpora pro modely knihoven PSPICE. Je tady vlastně
nový redukovaný model z motorkedu, je to konkrétně termální model, a je tady nově podpora modality standardu 4.0. Podíváme na to Twin AI. Jak jsem říkal před chvílí, to prostředí Twin AI umožňuje vlastně použít uvnitř vlastně redukované modely. Jednak je tady podporovaný Response Surface, Dynarom, LTI nebo LVP. Ještě, který možná mohu říct na začátek, jen vlastně ten, nebo jak se s tím Twin AI, nebo dříve Twin Deployerem pracuje. Vy, když chcete vyexportovat digitální dvojče, tak máte dvě možnosti, jak ho sestavit. Buď si ho můžete sestavit v Twin Builderu, tam ho můžete sestavit, otestovat a pak přes ten Twin AI ho vyexportovat ven, vlastně z Twin Builderu, nebo si můžete sestavit jednotlivé bloky, třeba v tom Twin Builderu, ale můžete třeba použít ty redukované modely nebo FMU nějakých třetích stran. To všechny, tady ty všechny bloky si načtete do Twin Deployeru a tady je můžete poskládat a potom vyexportovat. Takže to jsou vlastně dvě vlastně rovnocenné cesty, jak sestavit digitální dvojče, které se potom vyexportuje pro použití někde mimo Twin Builder. Tak. Určitě, pokud jste byli na předchozích novinkách, tak jistě víte, že ANSYS přidal do vlastně téměř všech programů tmavý vzhled, tak ten tmavý vzhled byl přidán i tady do Twin AI, takže si můžete vybrat mezi světlou a tmavou verzí. Další novinka se týká kalibrace nebo vylepšení možností kalibrace modelů, například kalibrace modelů a naměřených dat. Bylo tady přidaná možnost interpolace, to znamená, když máte třeba ten model a ta data jsou s jiným časovým, jsou zorkována s jiným časovým krokem, můžete tady pomocí interpolace si to srovnat a dosáhnout přesnějších výsledků. Další novinka se týká exportu FMU. Vlastně, když se exportuje z Twin Builderu nebo z Twin Deployeru to digitální dvojče ve formátu FMU, tak vy si můžete vybrat, jestli chcete variantu model exchange nebo kosimulační variantu. Vlastně jediný rozdíl je v tom, že tady ta kosimulační varianta v sobě obsahuje solver a tam model exchange neobsahuje solver, takže ten solver musí být dodán tím vlastně nějakým externím programem nebo třeba Twin Builderem, pokud to naimportujete zpátky do Twin Builderu. Nově je defaultně nastaveno vlastně ta varianta model exchange. Pokud byste chtěli tu kosimulační variantu, tak si tady musíte přenastavit vlastně nějakou proměnu, která určuje, co se, v jakém formátu se to bude exportovat. Tak, další novinka se tady týká vizualizace polí na těch vlastně vyexportovaných modelech. Je to pomocí, nebo ta vizualizace se provádí pomocí PyAnsysu, konkrétně v této verzi pomocí PyVista. Můžete se tady zobrazit buď to pole uvnitř, třeba tady nějaké trubky, případně nějaké třeba rychlosti a podobně. Takže vlastně aplikace PyTwinu. Teď se podívám na oblast redukovaných modelů. Tady vlastně v té oblasti došlo k vylepšení možností inicializace dynamického redukovaného modelu. Vlastně když tady rozkliknete ikonu, máte tady variantu steady state, nebo můžete využít inicializaci na základě learningu, to znamená vlastně varianta closest scenario nebo selected scenario, kdy si vlastně vyberete scénář, nějaký předpřipravený scénář,
že je na vás, který z těchto, variant použijete. To samozřejmě uděláno pro to, abyste, aby bylo možné ten, redukovaný model lépe inicializovat. Další novinka se týká vylepšení redukovaného modelu v CIS Mechanicalu. Vlastně první novinka se týká toho, že vlastně ty možnosti exportu, které tam byly, jsou nyní sjednoceny pod jednu aplikaci. Když exportujete ten model, tak si můžete vybrat, jestli budete exportovat skalární redukovaný model nebo field-field-ROM. Ten field-ROM má jedno omezení, že podporuje jenom displacementy. Tím, co ten skalární podporuje síly, tlaky, zrychlení, paní displacementy, stresy, strainy, že má, širší možnosti vlastně modelování. Jak vlastně se k tomu přistupuje, k tomu, generování toho redukovaného modelu, že máme 3D model, provedeme vlastně nějaké simulace a teď můžeme jít buď to cestou vlastně ROM builderu, to znamená data přeneseme do ROM builderu a vygenerujeme si redukovaný model, anebo tady tou, nebo jít cestou, kterou jsem právě popsal, to znamená v prostředí Mechanicalu využít tady tu ikonu ROM export, která vlastně všechno, udělá za nás a potom ten redukovaný model můžeme použít v Twin Builderu pro, vlastně, pro simulace. Ještě novinky v oblasti solverů a, modelů a knihoven. První novinka se týká rozšíření parametrů u, PSPiceových modelů diod a JFET transistorů. Byly tady přidány nové parametry, nebo jsou to vlastně dodatečné parametry, které můžete použít pro simulaci diody, tady parametry pro simulaci toho JFET transistorů. Jsou to teda jenom jakoby dodatečné parametry, takže není úplně nutné je nastavovat, ale když je nastavíte, tak získáte velice přesný model tady těch, těchto součástek. Další novinka se týká redukovaného modelu vyexportovaného z MotorCADu. Vlastně v MotorCADu si můžete vytvořit SML model toho, vlastně modelu, který máte, který vlastně simulujete v MotorCADu a můžete si ho vyexportovat do, nebo respektive načíst do Twin Builderu, tady přes položku add component, add MotorCAD komponent vlastně. A je to ten redukovaný model, to znamená zase je zjednodušený. Přebírá to z toho MotorCADu všechny vstupy, všechny výstupy. Je to vlastně hlavně určeno pro termální, simulace. Tak, další novinka se tady týká podpory modeliky verze 4.0, že ta je nově podporovaná. Podpora starších verzí zůstává, ale nefunguje tady konverze. To znamená, v Twin Builderu si nemůžete skonvertovat starší modely do té novější, verze, to si musíte udělat sami. Jinak by měly být všechny ty standardní knihovny od modeliky podporovány. Občas se stává, že i když ta modelika podporuje nebo je napsaná v té správné verzi, tak občas se stane, že to není úplně pravda a to jsou vlastně většinou volně dostupné knihovny, takže ten autor úplně nedodrží, všechna ta pravidla pro psaní té, vlastně té modeliky nebo toho modelu a pak se může stát, že Twin Builder to nemusí, správně načíst a pak musíte ten model otevřít a ručně upravovat. Pokud byste se tomuhle chtěli vyhnout, tak vlastně nabízí ANSYS knihovny modelů, které jsou již vlastně odladěné, otestované a fungují, bez problémů. Tak, ještě tady poslední novinka se týká battery wizardu. Konkrétně tady byl přidán model
NTGK, ta zkratka nijak nesouvisí s tím, co ten model funguje, to jsou první písmena příjmení autorů toho modelu. Je to zjednodušený ECM model, s tím, že samozřejmě tam nelze modelovat všechno, například tam nelze fitovat HPPC, křivky a podobně. Na druhou stranu ten NTGK model může být výhodnější, jeho použití může být výhodnější třeba pro případ, že vás zajímají termální výstupy z té baterie. Takže vlastně je výhodnější nebo může být výhodnější pro vlastně ty elektrotermální simulace nebo analýzy. Tak. Teď přejdu na oblast funkční bezpečnosti. Funkční a kybernetické bezpečnosti. Tady ty novinky jsou zase rozděleny do třech skupin. První se týká spolupráce mezi jednotlivými členy týmu na jednom projektu. Druhá skupina novinek se týká vlastně rozšířených možností napojení Mediny na programy třetích stran, jako je tady třeba tady Cameo, je tady vylepšená podpora přihlašování do Codebeamru, vylepšený import dat z programu Fold 3+, kde je to ještě generický SysML importer. Poslední skupina novinek se tady týká Digital Safety Managementu, to znamená správy a plánování těch jednotlivých aktivit, které budou prováděny. Jsou tady například přidány templatey, které si můžete vyexportovat, vyimportovat a předávat je mezi jednotlivými projekty. Tak, nejdříve začnu se spoluprácí mezi jednotlivými členy týmu, co vlastně zajišťuje vlastně tady server, tady se jmenuje Collaboration Server. Vlastně proč ten server vznikl? Mediny, když s ním pracujete, tak ono vytváří velké množství souborů, které jsou schované v projektové složce. A když se pokusíte tady ty soubory třeba synchronizovat na nějaký sdílený disk, typicky OneDrive nebo Google Disk, tak se může stát, že jak tam je velké množství souborů, takže se vám zaktualizuje část souborů v nějaké třeba starší verzi, a když mezi tím kliknete na uložit, tak jiná část souboru se uloží v té novější verzi. Tím tam vznikne konflikt mezi těmi soubory a typicky to skončí, takže ten soubor, vlastně ten projekt nelze otevřít, nebo respektive ten zálohovaný projekt nelze otevřít. Jsou s tím problémy a musí se to ručně opravovat. Proto ANSYS přišel s tou myšlenkou, že tady to vyřeší pomocí tady toho serveru, který by měl vlastně zajistit, že se tam vždycky uloží správná data a nebudou vlastně tady ty problémy. Za druhé tam funguje verzování, compare a merge na tom serveru. Jeden uživatel na tom serveru může si ho otevřít ten projekt pro editování a zároveň další uživatelé si ho můžou otevřít v read-only módu. Tady ten server, on byl teda představený již v předchozí verzi, ale teď byl dopracovaný, byla vydána jeho finální verze, že například byly odstraněny problémy typu, že když jste přepínali mezi editačním módem a tím read-only módem, tak se vám třeba zavírali ty analýzy, které jste měli otevřené, to tam už teď zůstává. Můžete si tady nastavit timeout, po kterém jakoby se automaticky vrátí práva toho editačního módu na ten server a může si kdokoliv vzít. To je třeba výhodné, když někdo zapomíná ten projekt odblokovávat pro další uživatele. To je ten server. Dále tady bylo vylepšeny možnosti spolupráce na jednom projektu. Protože na tom serveru pořád může pracovat jeden uživatel. Ale potřebuje na tom projektu pracovat druhý uživatel. On má možnost
si ten projekt stáhnout k sobě do počítače, otevřít si Mediny, začít tady pracovat. A když má už ty změny, které chtěl udělat, hotové, může pomocí push nebo pull ty změny překopírovat vlastně na ten server a pomocí compare a merge může ty změny přenést do té verze na tom serveru. Další novinky se týkají Cameo, respektive importéru z programu Cameo. Teda ten importér je podporovaný již další dobu. Nově tady došlo k vylepšení toho, že se do Mediny přenášejí informace o portech, signálech, pinech a různé popisky, takže je to zjednodušení importu. Další novinky se týkají tady CodeBeamru a jednotného přihlášení do toho CodeBeamru pomocí OpenID. Je to jenom vlastně zjednodušení, abyste nemuseli pořád vypisovat vlastně přihlašovací údaje. Tady další novinka se týká importu dat z programu Fall3+. Zase je to podporováno tady to napojení další dobu. Teď bylo vylepšeno, že vlastně už ten model z toho Fall3+ by se měl celý překlopit do Mediny vlastně jedna ku jedný a nemělo by být potřeba jakkoliv ten model ručně upravovat. Poslední novinka se tady týká Digital Safety manažeru. Opět manažer byl představen před řadou releaseů. Tady byl vylepšený, že vlastně v té webové aplikaci toho manažeru si můžete ten jednotlivý projekt, si do něj můžete vkládat nějaké subprojekty, vlastně jednotlivé fáze toho projektu, jak se mají dělat. A tady vlastně jsou součástí toho projektu, takže takové zpřesnění nebo zpřehlednění jednotlivých aktivit, které se v tom Mediny dělají. Tak, teď přejdu na oblast Safety Critical Embedded Softwaru. Zase tři hlavní skupiny novinek. První skupina se tady týká State Display a tady je řešení pro normu nebo pro standard ARIN 661. Byla tady vylepšená kompatibilita, nové možnosti nebo využití Pythonu pro propojování jednotlivých komponent. V oblasti automotive došlo, vlastně byl certifikovaný generátor kódu pro AUTOSAR podle ISA 26262 na úroveň ASIL-D. A pak tady obecně pro vlastně vylepšení v oblasti vlastně vývoje softwaru, nějakého řídícího softwaru, kdy došlo vylepšení například vlastně kontroly modelů nebo vlastně zacházení s chybovými hlášeními. Vlastně první novinky se týkají vlastně toho State Display. Ono je to tady uvedeno jako State for Aerospace and Defense. Ono je to proto, že vlastně ten State Display, respektive ty displeje se velice často používají v leteckém průmyslu, ale není to tam jenom omezeno na tento průmysl. Na ten letecký průmysl může to být použito prakticky kdekoliv, třeba v automotive nebo v železničních aplikacích a podobně. Ale konkrétně tady ta novinka se týká vlastně toho standardu ARIN 661. No vlastně teď vlastně v únoru byl vydán dodatek k tomu standardu. State to reflektoval, tady tu změnu, a došlo vlastně k úpravě jednotlivých knihoven, které jsou dodávány podle tohoto standardu. To vám ukážu ještě za chvíli detailněji, co bylo upraveno. Pak tady došlo k úpravě nebo k možnosti vlastně pomocí Pythonu propojovat grafické prvky nebo ty grafiku těch displejů
s nějakými vlastně řídícími funkcemi, které běží na pozadí a určují, co se vlastně má na těch displejích zobrazovat. Ještě tady je tabulka vlastně k tomu Airinku 661. Tady vlastně máme widgety, rozšíření a symboly. Tady máme, kolik vlastně těch jednotlivých prvků ten standard obsahuje, takže třeba těch widgetů obsahuje 118. State podporuje celkem 94 těch widgetů. Celkově 94 a celkově 74 podle třeba toho nejnovějšího dodatku. Ono tady to číslo 94 vypadá, že tady toho spousta chybí, ale ve skutečnosti je to tak, že tady to číslo 94 je nejvyšší vlastně množství podporovaných widgetů jakýmkoliv vlastně nástrojem, který je v současné době k dispozici. Tak, další skupina novinek se týká automotiv, konkrétně autozaru a generátoru kódu. Ten obecný generátor kódu, který je ve Stadeu, on je vlastně v souladu s řadou norem, jako je to ISO 26262, ta IEC 61508, nebo železniční normy, nebo normy pro letecký průmysl. Ale to je obecný generátor kódu. Teď nově došlo k tomu, že ten generátor kódu byl upraven speciálně, aby odpovídal požadavkům autozaru. A tady ten generátor kódu byl nově certifikovaný vlastně na úroveň ASIL D. Tak, ještě poslední novinka tady ze Stadeu se týká embedded softwaru, nebo respektive vývoje těch jednotlivých řídících algoritmů. Byl tady vylepšený rule checker, bylo tady přidáno přes 20 nových pravidel, které se testují. Bylo tady vylepšena správa error messageů, vlastně chybových hlášek, tak aby bylo jednodušší se vlastně v těch hlášeních vyznat a jednodušeji dohledat vlastně prvek, se kterým souvisí. Byl tady přidán nový extension manager, který vám umožní načítat ta rozšíření od třetích stran, jako je třeba Git, a bylo ještě třeba vylepšeny napojení na různé application lifecycle managementy. Tak, poslední skupina novinek se týká tady misí. Misemi se tady v TechSoftu hlavně zabývá kolega Jiří Teichmann. On tady dnes není, proto vám o nich řeknu něco já. Kdybyste měli ale jakékoliv dotazy k misím, můžete ho kontaktovat. Tak, novinky tady v misích jsou rozděleny zase do třech skupin. První se týká vlastně oblasti, která se nazývá subsystémy. Tady došlo k vylepšení vlastně radiofrekvenčního modeláře, že vlastně ten nově umožňuje simulovat přesnější radar. Další skupina novinek se týká propojení mezi vlastně STK a dalšími programy. Tady v tom případě je to ANSYS HFSS, kdy vlastně vy můžete do toho STK načíst vlastně velice přesné radary přímo z HFSS. Poslední novinka se tady týká, nebo poslední skupina novinek se tady týká vlastně využití umělé inteligence pro vyhodnocování orbitů vlastně, nebo drah nějakých družic. Tak vlastně teď první skupina novinek se týká tady simulace radarů. Nově je možné simulovat radary nebo bylo vylepšeno simulace radarů. Podporuje to vlastně simulace na grafických kartách. Tím můžete získat velice přesné radarové snímky. Výhodou je také to, že jsou přesné, tak je to i poměrně dost robustní. Můžete tady k tomu při té simulaci využít i machine learningu
A když si to třeba vizualizujete, to letadlo a třeba ten, jak vlastně do něj jak vlastně na něj dopadá nějaké radarové záření. Tak, další novinka se tady týká napojení nebo propojení s programem ANSYS HFSS. Konkrétně je tam vlastně možné připojit nebo načíst soubor ve formátu EEP a když simulujete nějaké třeba radary s fázovým polem, jako je třeba tady, kdy vlastně je to radar složený z několika radarů, tak je možné to načíst z toho HFSS a odsimulovat velice přesně vlastně tady ty radary, které můžou být velice detailní, vy můžete simulovat i vlastně v nějakém větším prostředí. Poslední novinka se tady týká aplikace umělé inteligence na vyhodnocování orbitů. Vlastně je to kombinace modelů a machine learningu. Vlastně tady to využijí hlavně nějaký, řekněme, méně zkušení uživatelé, kteří třeba by si nemuseli vědět rady, jestli ten orbit je správný nebo ne, tak tady vlastně pomocí machine learningu můžete využít vlastně tu možnost vyhodnocení pomocí toho machine learningu. Tak to bylo všechno tady za novinky. Tak vám přeji příjemný zbytek dnešního dne a někdy příště, na shledanou.